Lidi, jestli tady mám nějakého odběratele, podívejte se na můj profil, jestli není soukromý náhodou. Podívejte se, jestli náhodou nemám to soukromý účet Broučkové. Já teďka nevím, já se teďka bojím, jestli nemám soukromý účet. Shoppingy, vítejte, vítejte. Ale neměla bych mít soukromý. Jdu na to. Děkuji, Nikol, díky. Jinak lidi, chtěla jsem tady veřejně říct jenom jednu věc, jo. Aby se v tom přestali lidi šťourat. I kdyby jsem nějakého kluka měla, je to moje přece věc. Člověk by neměl zůstávat celý život přece sám. A i kdybych někoho měla, přejte to každému. A ne, že budete zlí a nepřát mu štěstí. Prostě tak to prostě je. Mě zima. Není soukromý, dobře. Já jdu vybarvat tady ty omalovánky, ale moc mi to nejde. Já se musím vybrat nějaký jiný. Tady ty jsou moc složitý. Není soukromý, tak pecka. Jenom nevím, koukejte se třeba jako tohle jo. To bych nedala vybarvit tady to. Ahoj Adel, ahoj Barčo, drž si soukromý Adel. Já soukromý budu mít jenom, když nebudu streamovat, ale když budu streamovat, tak bude veřejný. Aby mě mohli další a další lidi sledovat, víš? Já chci zase získat těch 80 000 sledujících. Jenom vybírám nějakou omalovánku, co bude jednoduchá, ale děkuju, tady nebude jednoduchá asi žádná omalovánka. Já bych dala s někým duel, ale Alicia asi nestreamuje. Nevím. Alicia tady, a hlavně Alicia mě nesleduje na novém profilu, takže asi těžko jí to pošlu. To já nevím, co si mám z těch omalovánek vybrat, to je všechno tak těžký. To je všechno strašně složitý. Jak se máš, Adelko? Hele, děkuju za odběr Shopiny. Dneska se mám úplně skvěle, dneska jsem měla nádherný den, krásný večer, mám se skvěle prostě. Dneska byl nádherný den. Tady je všechno těžký z těch omalovánek lidi. A se nevybarvím nic. Jak tak na to koukám. 2024 shoppingy. Děkuju. A zítra mám taky nabitej den. Ahoj Tesi, čau Tesinko. Čau Kikočko. Čau Tesi. Zdravím všechny. Zdravím všechny. Já vám ukážu, co budu mít zítra. Počkejte, já najdu ten filtr. Že to se moc oranžová, co to je do háje. Já nechci být tak oranžová. Ježiši, co to je? Počkejte, tvář, vydržte. Já hledám jeden filtr. Jo, tady ty řasy mi bude jedna paní zítra dělat, umělý řasy. Wendy, děkuju. Díky, Wendy. Wendy, děkuju. Díky, Wendy. Wendy, děkuju. Díky, Wendy. Kláruško, děkuji. Já bych chtěla s někým duel, ale já nemám s kým. Co sami neznámí lidi, ty? Sami neznámí lidi. Alicia mě nesleduje, tak bych s ní ani nemohla právě dát duel. Ahoj. Mařenko, čau prdelko, kámoško moje nejlepší. Ahoj Mářo. Pozdravte všichni moji nejlepší kamarádku. Ahoj Tesinko. Nemyslím tebe, Tesinko, tady. To je moje nejlepší kámoška. Co je nového? Nic, užívám si života a dnešek byl nejlepší. Mařenko, viď? Dádino, děkuji, Vašku, děkuji. Děkuji všem. Já některou omalovánku sám vybravuji, jsou všechny ty omalovánky to. Jsou strašně těžký ty omalovánky. Já jsem třeba začala vybarvovat tohleto a to je jako za mě hodně těžký. Tak to je super, vypadáš spokojeně. No, po dnešku jsem velice moc spokojená, musím říct, že je mi nějaká zima. Je mi zima. Tady musím zapojit topení tady na chodbě.
Budu muset zapojit topení. Já hledám jednu omalovánku, co jsem začala malovat a nemůžu ji najít, chápete to? Já hledám jednu rozdělanou omalovánku. Vydržte, já hledám jednu rozdělanou omalovánku, kterou jsem začala. Lucka Brousilová u mě. Hej, tak to je ústý. Nějaká Lucka Brousilová, nějaká. Čau, Patriku. Tak on má takový styl na TikToku, kreálů bude třeba normální. Nechápu. Teď vás nechápu úplně. Lucí, děkuju. Áďo, je vidět, že jsi... Díky. Děkuju. Hej, nice, máme první čelenku, ještě nám chybějí 4 čelenky. Nice. Jakože fakt nice. Já nemůžu najít tu omalovánku, děcka. Já ji potřebuju, už jsem ji tady viděla. Já vám ukážu to moji super omalovánku, kterou jsem začala. Děkuji za další odběr. Pojďte, ještě nám chybí poslední odběratel. A tady v tom mám fixy na vybarvování. Takže já potřebuju. Koukám, jakou barvu tam ještě nemám. Tohle si vezmu. A k ní si vezmu. Tady tu hnědou. A tady tu hnědou. Jak se cítíš po tom všem? Ale dneska děkuji. Dneska mám tak úžasný den. Jo, že se cítím úplně skvěle. Dneska jsem si hlavně večer jsem si užila prostě. Dneska užila. Vydrž. Dneska musím říct, že jsem si to skvěle užila. Co si budem? Dneska úplně parádně. Děkuji, Lucí Brousilová, za odběr. Vy jste úžasný lidi, hej. Splnili jsme 5 odběratelů, děkuju. Hej, vy jste boží lidi, fakt. Fakt jste boží normálně. Já nestačím čumět. Já vymalovávám totiž ty antistresové omalovánky, víte? To je docela dobrý, ty antistresové omalovánky, někdy to zkuste. Někdy zkuste ty antistresové omalovánky, jsou fakt boží. Děkuji za další měsíce! Tyjo, už to budeme mít splněný, to je hustý. Už to bude splněno, vy jste úžasný lidi, fakt. Lucinko, děkuji, já tady chci spíše holky. Já bych prosila tady na mém streamu spíš holky. Já chci spíš holčičky tady. Hlavně mojí Marušku. Děkuju. Nikolo Šípku. Tesinko. Vy jste boží lidi. Lidi, ještě 2 věnečky a máme splněno. Ještě 2 věnečky a máme splněno, broučkové. Tak kdo mi pomůže to splnit? Kdo mi pomůže? Felgen, čau holka. Čauky, děvče. Kdo mi pomůže spojit? Ahoj Áďo, byla jsi na řasách. Zítra jdu, já jsem zaspala, já jsem spala dlouho. Zítra jsem domluvená s paní na řasách. Zítra mi je bude dělat paní. Čau, Adame. Zítra mi paní bude dělat řasy. A jak si strávila večer? Úplně skvěle, nejlepší večer mýho života. Asi tak. Ale to je jedno, to je moje věc. Děkuju za prsko. Čekejte, já se vás tam takhle, tak. Já tady vymalovávám ty omalovánky, proto vám moc neodpovídám. Já se soustředím, mě to pomáhá na ty antistresové omalovánky, ať ty řasy ti budou slušet. Já vím, teď mám filtr, nečky nemám, to jsou moje namalované řasy, ale počkej, ať něco ukážu.
Ty vole, jsem ztratila svůj filtr, pardon. Já nechci být zprostá. Ale budou mi slušet, že jo? Ale budu mít delší. Udělej se mi delší. Já jsem s tou paní domluvila, že chci hned dlouhý. Že chci hned dlouhý zase. Víš co, ušetří mi to práci s řasenkou, takže ta práce s řasenkou nebude aspoň tak složitá. Tak promiň, jen jsem se ptala, nebylo to myšleno špatně. Ne, Wendy, v pořádku, Wendy, kočičko, nic se neděje, prosím tě, v klidu, tady je klidný stream. Ušetří to hodně času. To je pravda, když nemusíš malovat řasenku. Když nemusíš malovat řasenku, tak to ušetří hodně času. To jako musím souhlasit, no. Že to ušetří hodně času. Já nechci s klukama duel. Já dávám duel pouze s holkama, takže asi tak. Já duel pouze s holkama. Hele, Merlotka má stream, já chci s Merlotkou. Já chci s holkou prostě, já chci jenom s holkama, já kluky nechci. Teda, jestli Merlotka bude chtít, ale ničí to řasy. Já vím, že to ničí řasy, já to chci. Lidi, napište Merlotce, ať dá se mnou duel, já chci nějakou holku. A já tam jiný holky neznám. Já chci nějakou děvenku. Hej, Merlotko, neštvi mě. Já chci Merlotku. Jejda. Sakra. Tak, dáme si fialovou barvičku a k ní nevím jakou. Si tady tu modrou, nech tam dát. Já chci Merlotku. Proč Merlotka nechce? Ty máš na profilovce Pavle Dobbyho. Já mám ráda Dobbyho z Harryho Pottera. Dobby ztratil ponožku. Dobby není volný. Když to chce Merlotka, tak jinou holku, ale já nevím jakou. Jo, Merlotka už má s nějakým jiným. Ty nevím, s jakou holkou mám dát duel, tady žádná není. Tak to uděláme jednoduše, tak půjde Olivka na okno, jednoduchý. Olivko, pojď na okno, hýbaj. Olivka na okno! Olivka na okno a dělej. Olivko, pojď na okno a neštvi. Iris, děkuju. Olivko, pojď na okno. Já jsem hrozná buzerace, já vím. Olivie na okno. Olivko, dělej. Budeme pokecáme jako dvě ženský. Pokecáme mezi babama. Olivko, šup. Vidíš to, šopiny tě chtějí, Olivko, taky na okno. Šopinky tě tu chtějí taky. Šopinky tě tu chtějí taky. Přece se nenecháš překecávat oči. Olivie. Hej, Olivko, hurá. Čau, tak ale jenom na chvíli, protože já stávám ráno do práce. Vidíte, šopinky, tak jenom na chvíli. Dobrý večer všem. Ukaž mi ty omalovánky, nebo co to děláš? Antikrestový omalovánky. Jo, tohle, no vidíš. Ale lidi, příští týden se budu platit jakože 12, ale v pohodě, to je normální v Praze. Jdu konečně k doktorovi. Dobrý večer, k jakému doktorovi? Psychoterapeut. To nezní špatně. Já budu právě, protože já jak už jsem to začala dodržovat, beru 2krát denně ty vitamíny, tak se cítím líp. Takže mi stačí brát ty vitamíny, vždycky pokec s tou psychoterapeutkou a bude mi dobře. Tak super. Jo, no. Už to mám lidi napsaný i v diáři. Já jak jsem blbá, tak jsem si musela koupit diář. A za to platíš, jo? Takže to je nějaký soukromník. Jo. Tady to platíš všude. Pokud jsi jako psychologa, psychiatra dohromady, což je psychoterapeut. Ty jo, tak to pak řekni, jaký to byl. Ježiš, zdravím tady toho týpka z Love Islandu, čau. Ahoj, Sandro. Čau, kámo. Musíme dát spolu někdy duel. Pozdravte všichni tady toho z Love Islandu. Ať pozdraví. On nemá si odběr, viď, Sandro? A mě Sandro naštval, streamoval se s mým bejvalem a to se mi nelíbilo.
Ať to nemáš pro odběratele. Mám. Tady mi to píše, že ne. A počkej. Mám. Chat je pouze pro odběratele zelený. Fakt, jo. Tak Já mám totiž ten nejlevnější odběr, co jde. 75 korun, že shoppingy, který si ho teďka koupili. To je takových lidí najednou. Olivka na okno a podívejte se, kolik je tady lidí. Adélko, a jaký ty vitamíny bereš? Neukážu ti teďka obal, protože ten obal je zdevastovaný, ale takovýhle z doktora Maxa. A je to na stres, na úzkost, na správnou rovnováhu jakoby těla a na spaní. A já potom spím úplně krásně. Právě, že po těch lékách spím moc dlouho. tak to si taky koupím. Protože to jsou jakoby, víte, jak se říká třeba jakoby, že fake nějaký značky, kabelky nebo tohle. Tohle je prostě, jak to mám říct, no, prostě fake antidepresiv, tečka. Protože já jsem měla dlouhou debatu v jedné lékárně doktora Maxe a já jí říkám, no já nemůžu brát jako normální antidepresiva, mě to prostě nedělá dobře, protože já když jsem je brala lidi, já jsem byla úplně jakoby, že mimo, že se mi ten stav prostě nelíbil. Hlavně mě potom byla hrozně hlava, žaludek, a tak já jsem se o tom bavila s tou lékárnicí a ona mi poradila tohle. Ale bacha, holky, fakt to dodržujte jenom 2krát denně, protože je v tom třezalka a to je moc silná bylinka. Třezalka je moc silná. To je právě dobrá, no, na ty nervy, že tě to sklidní. No právě, že sklidnila až moc, že teďka už bych jako hejtrům neřekla z prostý slovo nic. Že lidi. Já jsem třeba koukala na Kulase stream dneska, co chvilku streamoval a byla jsem v klidu, bylo mi to jedno, co tam říká. Bylo mi to fuk. Bylo mi to jedno, chápete? To je dobře, ale tak nemusíš na něj koukat. Tam se rodila, nikdo normální nestreamoval, takže... A k Amirovi jako bavím se s ním už, ale nechci mu tam jíst, aby tam kvůli mě neměl hroty a fake účet nemám, takže... Aspoň, že s Amirem jsme si to vyříkali. Já jsem se mu totiž lidi omluvila, víte, soukromně. Protože to, co mezi mnou a Amirem bylo, což mi přišlo dopis od policajtů, tak tam jsem jenom udělala to, co po mně policajti chtěli, zaplatila jsem 1000 a je klid. Podal na tebe trestní oznámení, jo? Jo, kvůli tomu, co jsem řekla tenkrát, tak jsem byla ještě s Honzou. Ale v pohodě, jako to, co on tam měl, tak prý zatím pozastavil, když už o něm nemluvím. Aspoň takhle jsme se dohodli, aspoň něco. Je hodnej. Za což jsem... On za tebou i přijel, ne? Jste se i setkali. My jsme spolu se viděli v Praze, když měl ještě tam toho přítele, no. On teďka ani moc nemá lidi čas streamovat, protože on třeba buď pracuje, anebo je unavený po práci, že jo? Jak začal už pracovat Amir. Ale je to super, jako že se našel práce. Aspoň nemusí být furt doma, když ho to tam doma nebavilo. Takhle mezi lidma, má nový kamarády, jako mezi kolegama. A je to super. Jako změnil se, co chodí do práce, co si budem. Je z něho jiný člověk. Jež, tak to jsem nechtěla. Já nemůžu najít lidi, jakou fixu si vyberu, to je strašný. A co se stalo s panem ponižovačem? Nic, já jsem zjistila od tajné osoby, nebudu ji tady jmenovat, že on nakonec jako se schválně s Unicornem se mnou chtěli spojit, aby jakože na mě měli vymyšlený nějaký plán, tak jsem je blokla. To se rozvídám věci hezky. To se rozvídám pěkný věci. Na tom tričku máš mini rtěnky. Jo, to mám od Faninek, víš? To mám tričko od Faninek. Děkuju. Lucí, děkuju. Takže to byla na mě bouda, že se mnou chce bavit lidi. To je hnusný, co? To je hnus. To je zajímavý. Já myslím, že takových bude víc, Áďo. Dávej se na to pozor. Ale shopiny ne. Shoppingy ne. Já vím, co celou dobu chtěli shoppingy, abych změnila své chování. Že, kluci? To já už vím, to už jsem zjistila. Proto oni tenkrát už je toho nechali, protože
Jako teďka myslím, protože já jsem změnila to chování, co jsem sama, že jo? To jo, to každopádně. Čau prcku, ježiš, čau prcku. Ahoj. To mi něco říká. Johnny Blas, to mi něco říká, tyjo. To mi něco říká to jméno, hej. Hej, to mi něco fakt říká. Johnny Blázen do Číči, to mi něco říká to jméno. Jsem tě někde už viděla určitě na nějakém streamu. Ale nevím kde. Já spíš koukám jakoby na streamy cizinců, jo, takže ty cizinci mě docela baví. Ježíš, ahojky Marlenko, čau kočko. Čauky kočko. Ale lidi taky nebudu jako streamovat dlouho, protože já jsem po včerejšku poprvé v životě, jo, musím zaklepat, že dneska zatím dobrý, jenom trošku bolesti, po strašně těžký migréně. Já už jsem myslela, že si včera budu volat záchranku, jo, protože já začala se mi rozmazávat zrak, motat hlava jako prase, bolesti hlavy jako svině, pendlovala jsem jako mezi pytlíkem a záchodem zvracení, no, hrozná migréna. Ty jsi ani včera nestreamovala, ne? Kvůli té migréně ne, já jsem spala. Já jsem nebyla ani na elektronice. Protože takovou migrénu já jsem nezažila. Poprvé v životě takovouhle hnusnou migrénu. Já už jsem fakt myslela, že si budu volat sanitku, a pak říkám, ne, vydržím to, mám tady psa. Ale jako bylo mi fakt... dobrý, jo. No dobrý, ještě se mi trošku motá hlava, jakože bolí mě, ale jako nemám už tak rozmazaný zrak. Ale jako lidi, jestli se to někdy vrátí, tak to budu muset na neurologii řešit. No tak ono stačí, když dostanu ty léky, co jsem brala, protože já jsem zjistila na neurologii ty léky na uklidnění, co ona mi dávala, tak byly i na migrénu. Taky dobrá ta doktorka, že mi dá tenkrát léky na migrénu, když jsem tenkrát migrénu neměla. Taky pitomá s promenutím. Baru, děkuju za růžičky. Ty lidi, to je těžký, ty omalovánky. To je takhle na přemýšlení, ty omalovánky. Protože koukejte, já vám něco ukážu. A to vám garantuju, že nikdy vybarvovat jako nebudu. To říkám na rovinu, abyste to věděli. Tohle vám nikdy nevybarvím. Na to já nemám nervy, na tohle, to počkejte. Jo, na toho páva já nemám absolutně nervy a trpělivost. Ty jo. To ne lidi, jako. To zvládneš. Tak za měsíc, děkuju, no, Niky, za měsíc si myslím, že už to bude zvládat. Jo, a tady ty řasy lidi, ale delší, budu mít zítra. Po první životě umí řasy, se na to těším. Akorát nevím, holky, jestli vydržím, jako jak ona mi to bude dělat. A nevím, jestli to je nepříjemný, když se dělají řasy. Já jsem na tom holky nikdy nebyla, takže nevím. Je to totiž jedna paní, co to dělá, jak mi to právě lidi nabídla, víte? Tak jsem to přijala. To je dobře, tak uvidíš. Spíš tady jde o to, abych to vydržela si to nandat. To vydržíš, to nemůže bolet. Ne, že bolet, ale že to může být jakoby, že budu furt mrkat. To mají teďka každá druhá to má, takže to zvládneš taky. Já počítám holky s tím, jako, co ona mi říkala, že dneska si musím ty oči pořádně odlíčit a nechat je odlíčený. Je, čau, a ty si pozdravuj přítele. No, my o tom mluvíme a začíná mě bolet hlava. Jau, ty vole. No, jsem o tom neměla mluvit. Jau. A já mám tady právě lidi... Čau, Amire. No ty krávo. Pardon. Čau, Amirku. Hej, tak to je hustý. Hej, tak to čumím. To se jedna osoba posede, až uvidí, že tady byl. To vám garantuju. Dobrý večer, Runko. To je hustý. Dík, Amire. Vážím si růžičky. Díky. Po tebe jsem ještě nikdy nedostala. Děkuju. Musíme Amirovi najít pana Božského. On si ho najde sám, dejť, Amire. Paťáku, děkuju. No má to napsaný v niku, tak... Jo, takhle, no ale musí to být takový pan Božský, aby si spolu sedli. To je právě ono. Nebo musíš vyrazit, Amire, do Prahy a tady nějakýho najdeš. Na výlet vyraž a najdeš. Ahojky, tobě to sluší, ale začínám, jak jsme o tom mluvili, bole hlava. A já tady mám jenom paralen, což je na hovno. Ale já paralen nemůžu, lidi, já se po něm potím jak prase.
Musím zítra to přes Volta objednat to. Ten mi pomáhá, ten, jak se to jmenuje. Myslím, že Ataralgin. Ne, Valetol mi pomáhá. Valetol si objednám. Tvé to bolí. A nebo poprosím tu paní, ta nějaký prášek na bolest doma mít bude. Tak si vem klidně ten Paralen aspoň. Já se po něm nechci potit. To pocení je pak docela nepříjemný. A pak bych musela po druhý do sprchy a to se mi nechce. Ten René už je hlavně strašně trapnej a už je vidět, že to je jako... mám problémy v Bulvaru, protože o tom psal a dali tam jeho fotku očko. No. Já jsem jim psala, jak to je, ale oni jsou úplně dementní. Já když budu chtít lidi, tak si na seznamce někoho najdu. Asi tak. Já nemám problém s tím si někoho najít. To vy moc dobře víte. Ale někoho, kdo není na sociálních... Jakože může mít sociální sítě, ale nebude vydávat videa a streamovat. Já vám to řeknu takhle, buď mám, nebo nemám. Vymyslete si, co chcete. Pod tím pojmem si myslete, co chcete, mě to uprdele. To je jediný, co vám řeknu, mám, nemám. Ano, ne. Váš problém si vymyslet. Děkuji za růžičku. Že chce... Počkej, ahoj zpěvačko Karolí. Ahoj, já ti musím dát sledování. No, můžeš mluvit. Tady jsem chtěla na tu Nikol, že píše, prej chce za tebou v sobotu přijet. Kdybych chtěl, tak už dávno přijede, nebude o tom mluvit a prostě už si dávno s ní promluví. Tohle to je fakt jenom, no ten René. Já ho nechci. No teď já se ti ani nedivím. Jestli on se tady objeví před barákem, já volám policii za stalking. On bude mít průšvih, ne já. On bude mít průser, až zavolám policajty, že mě stalkuje před barákem. A děláme vařečku a normálně ho vypráskej. Policajty nepotřebuješ, on ti nic neudělá. Nechci ještě něco chytnu. Ještě od něho chytnu něco, fuj. Jako já taky nejsem hezká, ale on je takovej, nevím, slizkej v obličeji. Nechci, on si dělá prdel, prosím. Říkám lidi, já jsem vám tady dala nápovědu, buď mám, nebo nemám. Co z toho si vyberete, vaše věc. Víc neřeknu, počkejte si do budoucnosti. Co přinese budoucnost, to uvidíme. Jenom vám jako říkám, na další roky dejte mi pokoj se zásnubama, jo? Tak to musíš říct tomu chlapovi hlavně, ten tě bude chtít požádat. Já zásnuby ani vědět. Já budu jedný mojí kámošce, která bude mít za pár měsíců svatbu a jí budu dávat své svatební šaty. Protože jí na rozdíl ode mě na ty prsa aspoň budou. A budou jí slušet, protože jsem pak pozvaná jako družička. Se těším. Poprvé v životě půjdu někomu za družičku. Viď, Maruško, jestli tady ještě seš. Marunko, prdelko. A mě zabije, jak tady mluvím. To schytám lidi potom po telefonu. Viď, Maru. Díky, ale za chvilku to budu vypínat, začínám mít bolesti hlavy, lidi. A to není dobrý. Ahoj, Ježíš, ahoj, Sabi. Čekejte, jsem už žebříčku, nebo ne? 99 plus, tak nejsem, nevadí. Tam mě už to nebaví ty obalovánky, mě to fakt mě začíná bolet hlava, já to za chvilku lidi vypnu. Nebolí fakt hlava. Ach jo. Děkuju! Buď jsem strašně dlouho nedostala. Jo, lidi, a víte, co můžete udělat s tímto pronájmem? Já mám skvělou zprávu, kterou klidně můžu říct. Víte, že máte po píči, ať zkusíte cokoliv, protože já jsem se dozvěděla, že tady můžu bydlet už na pořád a že si tady můžu dělat rekonstrukci, jakou chci. Takže lidi, smůla! Odsaď mě nedostanete. Takovou někdo chce dostat o tam táť. Víš, jaký to lidi můžou to časem dělat, až mít na zvonku jméno a tak. Ale je to pecka, jako, že tady v tom pronájmu můžu už zůstat. A líbí se ti to, jo? Jako dokážeš si představit, že tam budeš jako
dokonce Jo, já můžu jakoukoliv rekonstrukci, já jsem se koukala, já nevím, co je na tom pravdy, že do 8 000 ženu malinkou, jako mám tady tu malinkou kuchyňku na Alze. A já myslím, že když to objednám, že to je jakoby stylem, že mi přijde někdo tu kuchyň udělat. A vezme si ti tam i někdy jako budoucí partner? Můžete tam bydlet jako dva? Jo. Jo. Tak Dá se to, protože já jsem budu, až teda budou pryč ty krabice, až seženu skříně. Mně nevadí, že ta skříň bude použitá, proto jsem napsala na Facebooku na skřínky. Já potřebuji na záchod, sorry lidi, mám tam ibáka, jo, tak se nedivte, co tam dělám na těch zádech. Já jsem taková, že si to musím mačkat, pardon. Mě to vadí, když to tam mám. No a já musím do koupelny, na záchod, do kuchyně, abych si mohla kam dát nádobí a do ložnice skřínky koupit. Pak vybalím ty krabice, až budou všude skříně a zařídím si předělání ty kuchyně. Ale počítám s tím, že myčka se sem prostě nedá jak zapojit. Takže myčka nebude, mě to nevadí, mej v ruce jako. A trouba taky nebude, to sem taky není kam dát. Já budu ráda, když se vyměním jinou lednici a budu vařit aspoň na tom vařiči, co mám, ten do té zásuvky. Ten tady má jako dobrou značku majitel, co to je, počkejte. Au. Možná, že to je značky, počkej. Jo, ETA. No, ty jsi říkala, že tam není ani topení, ne? Víš, kolik budeš platit, když budeš mít jako na elektriku topení? Já jsem to počítala s někým a maximálně 3 000. To je ještě dobrý. Ale ono to stačí a hlavně já netopím celý den, já vytopím na chvilku a mám teplo v té místnosti. Já to mám rychlý. Tady nemá nikdo v tom baráku normální topení. No a je to jistý, abyste tam neudělala kuchyň a pak ti maditel... Ano je, protože jsem se už o tom s nima bavila. My jsme teďka i předělávali, protože prostě to bylo rozbitý, tak jsme museli předělávat to zámek na schránce. Protože v tom abys tam nenechala udělat novou kuchyň, všechno tohle a on ti pak řekl, no jako končíte. Ne, to opravdu ne, já to mám, my jsme to už takhle si domluvili při podepsání smlouvy. Protože já mu včera píšu, je potřeba tady udělat kliku odbytu, protože voda vypadává, jako za chvilku tady mi může vypadnout a jsem v háji. Kliku odbytu, jo, časem se musí dát jiný kliky ke dveřím v bytě. Co jsem to říkala, teď chci ještě udělat? Jo, místo té průhledné záclony jsem dát závěs do ložnice. No, kosmetický stolek do ložnice, nějaký mini hodně psací stůl. Tady si přečti, jak píšou holky Bára i Marlenka, nech si to všechno podložit písemně, všechno, ať to máš napsaný, že prostě tě pak vyhodí. Já že mám v té smlouvě. Že tě nikdy nevyhodí, jo? Tady to ne, to jsou přidávací protokol, to nechci. Jo, aha, to je z bývalého bytu ukončení, tak co dělám, ty vole? Tady to je jeden papír, co je tady to za papír? Jo, to jsou ty psychiatři. Já mám bodl v těch papírech, protože lidi v tomhle malém bytě, já ty papíry nemám kam dát. Fakt to nemám kam dát, ty vole. Tak já vám to neřeknu, nejdu tam docvakl, já ty papíry mám v e-mailu. Já ty papíry mám lidi v e-mailu. No, Baru, přesně to se teďka jako snažím říct, no, tak snad to dobře dopadne. To je co za adresu přemýšlím. Tyhle ty nevím, co je... Jo, to je Plavecká, to je Plavecká. To je Plavecká do prdele. Já to mám asi lidi fakt všechno v mailu. Ale fakt lidi, já to mám potvrzený. Prostě, tečka. Always. Always. Neškrábej si to. Ne, já tam ten popínek nechci. Vydržte lidi, já nepřijdu. Jo, jo.
Děkuji za 2024. Děkuji, děkuji. Teresko, děkuju. Míši, děkuju. Hledá to v mailu? Nevím. A tak to nám jako nemusí ukazovat, no, jde o to prostě. Tam určitě nebude napsaný, bude tady bydlet navždy, nikdy to neukončíme, nevím, jak se tohle dělá. Kdyby si ho koupila, tak to pochopím, to si tam pak může dělat, co chce. Ale takhle, když je tam v pronájmu nebo v podnájmu, těžko říct. Děkuju, děkuju. Za mě si myslím, že to je malinký, že je škoda, že tam není sporák normálně a vařit, že tam není normální topení. Nevím, až budete dva, tak si myslím, že to pro vás bude malý. Víš, Áďo, ne, jako úplně bych se neunáhlila k tomu tam hnedka něco předělávat. Já jsem stěhovala 9krát a díky stačí. Ty vám lidi, mě bolí ta hlava. Jakou značku oblečení máš ráda? Já nejsem na značky oblečení, já si koupím cokoliv. I Vietnamce. Vietnamci jsou v pohodě. Já nechci už dávat důle, já budu za chvilku končit. Mě fakt ta palice začíná dost bolet. Jakože mega hodně, ty vole. A já nechci, aby se mi opakovalo to, co jsem měla včera. To mi včera stačilo, fakt. Adil, jak je to velký, kolik má? Ježíš, musíte to řešit, to je moje věc, kde bydlím, ne? Ježíš, starejte se o sebe, ne? Hlavně, že já jsem tady spokojená. Hlavně to mám pár kroků na Václavák. Sabi, děkuju. A na Václaváku mám všechny obchody, co potřebuju. Jaký brýle. Asi mají dioptrický. Jo, aha, že tě může bolet z toho hlava, že je nenosíš. No, určitě z toho, že nenosím brýle, bojí migrénu, prosím tě. Ty Kriste, ty jsi doktorka, že to víš? Já jsem měla normálně včera silnou migrénu a to není brýlema. Já ty brýle nosím. Jenom to nenosím na streamu, ale soukromně, ale to je jedno. Já nosím mimo stream ty brýle. No jo, no. Musíš hodně pít. Ne, v pořádku, Marlenko, promiň, jenom bolí ta hlava, víš. Já nechci, aby se mi rozjelo to, co včera. To bych fakt, já se včera chcípala, vám říkám. Tohle si nevšímejte, to jenom aby kreslila ta fixa. Fuj. To bude dobrý, vyspíš se, když půjdeš do půlnoci spát, tak se krásně v noci vyspíš a zítra bude dobře. To nepočítej, že do půlnoci půjdu spát. No, když budeš vymalovávat, tak tě ta hlavička nepřestane. Já mám poslední dobou lidi takový problém, že když jdu spát, tak se probouzím ale 6 ráno už. A hlavně poslední dobou já vůbec nemůžu spát. Já mám to, ty vole, jak se to jmenuje? Ne insomnity, jak se to jmenuje, ty vole, víte, co myslím? Jak se jmenuje to slovo, ty vole? Insomnie, myslím, že to, jak je to, že spíte 2 hodiny a furt se probouzíte a nemůžete spát. Myslím.
Že se tak jmenuje. Jo, insomnia, to je, že mně stačí 2 hodiny spát a jsem vyspala. Já díl nedokážu spát. A já to mám takhle už hodně let. Mně stačí chvilku spát a jsem odpočatá. A když si teďka říkáš, že těch práv, tak se ti zase líp spí, ne? Jako to jo, ale nevydržím spát dlouho. To já jsem spala takhle... Kontinence, Vašku. Já jsem spala takhle dlouho kvůli tomu, že ty dny předtím jsem nespala. Jsi byla psychicky vyčerpaná, to je jasný. Jo, děkuju, vydrž. Půjdeme spinkat. Teda já jo. Já žádnou insomnii nemám, já bych mohla spát 2 dny v kuse. Mirku, děkuju za růžičku. Já budu lidi se volat se svojí nejlepší kámoškou. Taky pozdravuj. Marlenko, děkuju. A kdo mě pošle třeba plásnu kravinu teďka, lví koťátko, ne? No, tak si ukažte. Lidi, to je drahý. Já to tam dávám schválně tyhle drahý dárky lidi, protože vím, že to nepošlete. Schválně, jo? Si dělám z vás srandu. A to nepošlete, to stojí moc coinu. To je moc peněz. No jo, tak Reného si zablokovala, tak ten by ti to poslal. Od něho fakt nechci, fuj. Já chci mít od něho svatý pokoj v roce 2024. Rendo, slyšíš to? Tak ze sebe nedělej šaška a... Já říkám, Rendo, já si v pohodě, když by jsem chtěla vztah, neříkám, že chci, si najdu na seznamce hned. Ale někoho, takže to máš stejně smůlu, někoho, kdo nestreamuje a nevydává videa a chodí normální práce, takže smůla. Ty streamuješ, takže smůla. Přesně, a hlavně bydlí někde úplně na konci světa. Ale já se o tom nechci, co se týká vztahu, o tom bavit lidi. Já jsem si za minulý rok toho užila dost. Lidi, tak co, kdo mi pošle díkotě, než to vypnu teďka. Máte na to 5 minut. 5 minut a vypínám to, takže dělejte. Já dělám si srandu. A se snažím nemyslet na tu hlavu. Ježíš, čau Felgen, čau děvče. Jak se máme, Felgen? Já mám pocit, Felgen, jako bych tě znala osobně. Je to možný? Mi ten tvůj obličej, Felgen, něco říká. Mám pocit, jako bych se s tou holkou už viděla osobně. Nevím. Na migrénu si zkus koupit Migralgin. Mě to velmi dobře silný léky. zabírá. Mně pomáhá lidi Valetol na bolest. Já to srdce takhle silný léky nemůžu, díky. Já nemůžu třeba lidi ani to, jako ty kombinovaný paraleny, já můžu jenom obyčejný paralen. Ano, musím dávat pozor na to srdíčko, co jsem měla operovaný. To je jasný. Felgen, máš odběr, že bychom napsali, já mám fakt pocit, kdybychom se už viděli osobně. Já mám za to, že tady s tou holkou, jo. Jau, ty vole. Ty, já mám nějaký horký čelo, je to možný, lidi, ty vole. Hej, tak to je hustý, no. Tak doufejte, že budu v pohodě do zítra dořaz. Jako vám mi to nebude moc dělat, pokud mě bude jako třeštit hlava. No. Musí to... přijít k tobě, nebo ty máš jít někam? Ona mě odveze k ní, protože ke mně se to lehátko nevejde. A nechci mýho pejska stresovat cizím člověkem. A mi to udělá u sebe doma lidi, víte? Což je nejlepší. Ona má určitě větší byt než já. Kdo mi pošle to výkotě? Prosím. Prosím.
Prosím. Malá, teď je malinká, koukejte, hodná, taky pošlete. Vydrž. To úplně deprimuje lidi, jak tam jsou slyšet ty hodiny. Jo, no, to říká každý, když takhle to slyší, když je ticho, tak se... Počkejte lidi o půlnoci, až se ty hodiny zastaví. Ne, nesmí se zastavit, když se zastaví, tak se něco stane, no. Ne, to tam bude duch. Protože o půlnoci lidi ty duchové vylejzají, a to se srandu nedělám. Proto já už jsem se smířila s tím, že tady nějakýho kámoše mám. Já vždycky o půlnoci, vždycky mu říkám lidi, čau kámo. A vždycky mu řeknu, kámo, ale do ložnice mi nelez, to je moje postel. Jako lidi, já se bojím jako kráva, ale dělám si z toho ducha srandu. Víte, co ono je lepší na ně být hodný, než abyste si se přinesli nějakého zlýho to, s nějakou zlou entitu. Přesně tak. To je můj kámoš, ten duch. Entitu, jak to zná Áďa? Entitu. Strašidelný nemocnice, satelit. Aha. To nechceš vidět. To je lidi, co se stalo doktorům a sestřičkám v nemocnici. Taky na to koukám občas. Ty jsi hnusná, Barčo, aspoň je sama. Dík. Tak tady jsem s duchem, to je super. Dík. Ty jsi hodná. Ty jsi hodná, ty vole. To ti pěkně děkuju. A ještě musím vlastně lidi, protože mohlo by to v druhý den už v té pračce jako bylo fuj. Musím ještě pověsit prádlo. Je takový divný zvykat si na to, že musím věšet prádlo. To je divný. Tak já mám práci ráda, mi to nevadí, jo, ale zvykat si na to, že vždycky musím vyprát, pověsit, to je hrůza. A tak nějaká malá pračka se sušičkou se ti tam vejde, ne? No, nejde, protože tady je tak jakoby zvláštně udělaná ta koupelna, že se tam museli, když to tady dělali, dokoupit jakoby nějaký hadice, aby se přimontovala ta pračka, co už tady byla. Mhm. I duchové můžou být hodní. Můžou, ale není dobrý je provokovat a povídat si s nima. Hele lidi, já to budu vypínat, protože mě fakt začíná ta palice. Jo, ještě minutu máme, já to sleduju. 23:20 to vypínáme. Lidi, ale vy mi to lví kotě stejně nepošlete. Budu usínat bez lvího koťátka. To se mi nelíbí. To spát nebudu. Tak příště oni zatím to našetřej. Nebo počkej na výplatu, která by měla být 15. Tak s nima radši nemluv. Já s nima nemluvím, já jenom vždycky o půlnoci řeknu čau kámo a to je všechno. Přesně, slušně pozdravit A vždycky mu říkám, ne, že budeš líst do ložnice na mojí postel, ta je moje. Tak jo, 23:20. Tak Áďo, já se loučím. Loučím se všema, děkuju za dárečky a uvidíme se zase třeba zítra. Jo, lidi, já budu taky končit. Tak jo, tak ahoj, dobrou noc. Ale lidi, děkuju, že jste tady byli, děkuju za všechny dárky. Vážím si toho, jo, a přeji vám krásnou dobrou noc a pa.